Sedmiletá modernizace železniční stanice Cheb byla slavnostně ukončena 24. května. Kromě rekonstrukce samotné stanice proběhla rovněž elektrifikace trati z Chebu na hraniční přechod Schirding. Německá strana však zelektrifikuje železnici ze Schirdingu do Norimberka nejdříve v roce 2005. Minimálně do té doby tu tedy budou jezdit převážně dieselové vlaky. Modernizace stála téměř 900 milionů korun a byla financovaná z českých zdrojů a ze zdrojů fondu FARE přeshraniční spolupráce CBC. Chebské nádraží by se mělo stát významnou stanicí tzv. Třetího koridoru, který propojí Norimberk, Markrédvic, Cheb, Plzeň a Prahu. Podle záměru českých dráh by se s jeho výstavbou mělo začít v roce 2004 po dokončení prvních dvou koridorů. Proto bylo v chebské stanici nutné provést celou řadu technických vylepšení. Kromě kolejí, výhybek, zabezpečení, trakčního vedení, osvětlení i pracovní prostředí pro naše lidi. České dráhy chtějí na zdejším nádraží ještě vybudovat novou čističku odpadních vod a systém zabezpečení kolejí při čištění vozů. Obě akce přijdou asi na 12 milionů korun. Zatím však není jasné, kdy budou realizovány.